tohle za námi, to je ten velmi podstatný nápis Mrkvancobraní tady v Polné. Šestý ročník pro rok 2021. My jsme se na vás moc těšili, doufám, že vy taky. I covid nám dovolil, aby jsme tady dnes byli, ano. Což je skvělé. Navíc rok 2020 také proběhl. Budeme vlastně svědky světového, nebo spíš českého rekordu. Možná i světového, co možná můžeme. I světového, kdo možná, ví, ano. Za kterým stojí Jakub Skoč do pole. On si přece vzal, že dnes se pokusí vytvořit nejdelší špagetu z mrkve. Ano. Takže cílem toho rekordu je, nebo cílem tady té zábavy je, udělat z té mrkve co nejdelší špagetu, která tady zřejmě bude na nějaký hromádce. To bude ta první část a pak ta druhá pro vás viditelnější a zábavnější bude, že my tu hromádku budeme roztahovat, rozvinovat a postupně zkoušet měřit. Já zkusím zaznamenat zvuk. Možná zkusím tady. On asi není slyšet, že ne? Ale já myslím, že Kuba přestal dýchat. Já už úplně. Není na rozdíl, co to je ty družinata. On je fakt. Pojďme podpořit nějaké balé Kubu. Je tu pokus o rekord tady na Mrkvancobraní Polné a stále to drží. Myslím, že něco upadlo, že jo? Upadlo. Dámy a pánové, pokus číslo 3 je hotový, každopádně i tak. Kuba, potlesk pro něj, to je jasný. 385 cm. Kuba, skoč do pole! Děkuju. Já bych vám chtěl říct, hlavně jeste mrkev. Je moc zdravá a dají se s ní dělat spoustu takovýchhle kejků. Mrkvancobraní, taneční skupina We Just. Teda děvčata, obrovská poklona. Old Steamboat Jazz Band, potlesk pro ně teď. Thank you.
svatí dom, pochodují a do rytmu si notují. A uvahá a kráčí všem a před ní dva archanděla. A archanděl je Gabriel a vedle něho kráčí svatý Michal. So when the saints go marching, yes, I want to be in that number. So when the saints go marching, pusma na rovinu, kdo nezavře oči, neuvidí iluzi. Máte zavřený oči všichni? Půjďte mi to. Tak, vy ne, prosím vás, vy ne, ale jako publikum ano. Přátelé, máte zavřený oči? Běžte se schovat rychle, někam, rychle se běžte schovat. Schovej se, kamaráde, schovej se někam. Tak. Zdržuje, já za to nemůžu, přátelé. Tak, přátelé, můžete si otevřít oči. V rámci mizení děti se zmenšujou. Jo, přátelé, a já říkám magické tři ole! Díky. Tak přátelé, já tady mám zvonek, zazvonil zvonec. Tohle vystoupení je konec, já vás poprosím, abyste si zatleskali, byli jste výborné publikum. Vedle skákacího hradu mám žonglovací koutek, budeme tam pouštět bubliny a jede... Pavel Mariš. Jako další přichází dáma Jana Vrhelová, cukrářka, majitelka cukrárny Jane Havlíčků Brod. Dalším členem této poroty, cukrář, majitel cukrárny u Brány Jihlava, pan Jan Cákl. Jako další přichází nový člen poroty, a to Svatoslav Rychecký, šéfkuchař restaurace Měšťanský pivovar Polná. Takže domácí zástupce této poroty. Samozřejmě nesmíme zapomenout na člověka, který k tomu dnešnímu dni konec konců má také mnoho co říci. Dámy a pánové, za IP izolace Polná a taky za šestý ročník Mrkvancou brání právě teď přichází jeden z pořadatelů, a to Ladislav Apfeltaler. Polná, připomeneme ještě ty ceny, dostanou krásné poukazy na nákup kuchyňského vybavení v hodnotě 15, 10 a 5 tisíc korun. To jsou ceny hlavní soutěže, když to řeknu, pro dospělé, ano. Ale máme tu i kategorii mladou do 25 let. A tam je taky velmi sympatická, hlavně hodnotná cena, ač nejsem úplně, jak se jim říká, jablíčkář, tak je to krásný telefon Apple 12 to je, takže luxusní nový model. Teď jsme kompletní, protože to je taková tradice, pan starosta samozřejmě taky předává ceny těm, kteří prostě si to zaslouží, 35 vzorků, nejmladší 8 let, nejstarší kolik? 78. Třetí místo v rámci 6. ročníku Mrkvancobraní získává Pavlína Koumarová. Pavlíko, jste za námi. No tak třetí místo, spokojenost. Jo, určitě. Spokojenost. Dámy a pánové, to je osoba, která se postavila na třetí pozici. Pojďme předat cenu. Poukaz v hodnotě 5000 korun na kuchyňské vybavení. Samozřejmě nezůstáváme jenom u poukazu, pan starosta předává něco, co ke každé ženě patří, nádherná kytka, ano, ukážeme to. Všech v hodnotě 10 000 korun na nákup kuchyňského vybavení si přebírá za druhé místo Zdeňka Musilová. A samozřejmě také kytička od pana starosty, certifikát na cenu v hodnotě 10 000 korun, no a děvčata, teď se ukáže, pojďte sem za námi nahoru, to je dámy a pánové, Jitka Landová. Takovej malej, já už se podívá na pódium, podívej, hele. Ano, ty jsi říkal skoro první místo, ale ono to je, viď, první je to, místo. Je to takže tuto, velká gratulace, tak. Poprosíme o předání šeku v hodnotě 15 000 korun opět na nákup kuchyňského vybavení.
Je to tutová záležitost, už je to černé na bílém, tohle je oficiální vítězka a letošního 6. ročníku Mrklancu braní v Polné. První, druhé a třetí pozici. Tohle jsou zkrátka vítězky letošního Mrklancovraní. Dámy a pánové, první místo na iPhone číslo 12 získává... Teď to přijde. Pavlína Koumarová. A to je tahletá. Dámy a pánové, to je vlastně teď dvojnásobná úspěšná žena dnešního dne. A důkaz toho, že když si něco opravdu přejete, tak ono se to splní. 3 roky makala, teď se to vyplatilo. Dvojnásobná výhra. Pavlínko, jste spokojená? Dneska komunikace s panem starostou. Já totiž podezírám pana starostu, že se vždycky domlouvá, jestli mu holky napečou mrkvánky. Jo, takhle, že by to bylo, je to možný. Tak je to doma. Jsem ráda, fakt jsem šťastná. Takhle můžu si na to aspoň šáhnout, já jsem v životě, to je asi drahý to je, ne, že jo, to bylo drahý, to je drahý telefon, ne, celkem. A tam jsou 2 krabičky, jo, to je i skryté, mele, podívej se. Ještě jednou si je pojďme připomenout, Pavlína Koumarová, Zdenka Musilová a Jitka Landová. To jsou vítězky 6. ročníku, dámy, děkujeme, můžete se jít odebrat směr slavení, protože máte co oslavovat a hlavně běžte do stínu, protože tady je opravdu peklo, rozumím tomu. Leona Macháková! Ahoj Polné, ahoj Peklo Brancovaní, Mrkván Sobraní, ahoj! Noc je průzračná, svědčí přítulný, z půlnocí chází lásky majestá. Noc je vládne vstup, bez nic žádný. Přátelé, my jsme se velice těšili, že k vám přijedeme oslavit to, že se můžeme vidět, že se můžeme potkávat, že my můžeme hrát a že vy jste na to zvědaví. Ahoj! Ať žije léto 2021, ať žije uvolnění, ať žijem. Těšili jste se také vy na nás? Krátka dobře, je mi velkým potěšením přivítat na jeviště mého milovaného kolegu, pana Mariana Bojtko! Dobrý den přeji všem, samozřejmě Leonku zdravím a děkuji za přivítání, no a jsem rád, že jsem tady, protože děkujeme samozřejmě i panu starostovi, jeho manželce, které nás sledují a samozřejmě kontroluje, jestli jsme dobře, všechno máme pod kontrolou. Svítání dává nám žád.
znal jsem dřív, byl bych dál. Děkuju, to je nádherná. Vy jste úžasná. Děkuju, určitě. Dobrý. Já moc krát děkuju. Dostali jsme krásný ženský, vidíte, to máte. Takže starostům a tady organizátorům se to líbilo naštěstí, takže máme to jíst. Děkujeme. Děkujeme. Ahoj! Ahoj! Marian Vojtko, Leona Machálková.